A jinými slovy, děláme teď úplně stejnou chybu, jako dělal Západ vůči hitlerovskému Německu, které během 30. let mnohokrát mohlo uh, mohl zbavit nacizmu a nikdy to neudělal. Okupace Poriní, Anšlu z Rakouska, Sudety, Československo a teda. A my jsme Rusko mnohokrát mohli zastavit, ale vždycky jsme si řekli, jako tak třeba ti Rusové nějak pochopí, že ta agresivita není na místě a nechají toho, nebo jim tohle to už bude stačit. Ne, nebude jim to stačit. A odpověď na vaši otázku je poměrně jednoduchá. Ruská ekonomika fakticky přechází na válečnou ekonomiku. Ruská ekonomika je poměrně slabá ve srovnání třeba s Evropskou unii nebo Spojenými státy, to je trpaslík. Někde mezi si to představte někde mezi Itálií a Španělskem, se takový nominální výkon ruské ekonomiky. Samozřejmě, když se to přepočte na paritu kupní síly, je to něco více, ale pořád je to nesrovnatelně slabší země než třeba Evropa. Ale na příští rok počítají s tím, že třetina, my si myslíme, že možná až přes 40 rozpočtu, půjde na vojenské účely nebo bezpečností i pro vnitřní bezpečnost. Uh, jinými slovy, ovládání vlastní populace, tajné služby a podobně. Ale drtivá většina z toho půjde prostě na válku. Teď si představte, že v českém prostředí vedeme diskuze o tom, jestli budeme dávat na obranu 2% a ruská vláda letos dá 40%. 20 krát víc. A ve válce nerozhoduje vždycky jenom hrubá síla a počet tanků, ale velmi často rozhoduje vůle. To znamená, když máte vůli použít menší sílu, tak vám to kolikrát může stačit. Nacistické Německo tabulkově na počet vojáků, kvalitu i počet tanků bylo při útoku na západ v roce 1940, bylo slabší než západní spojenci, mělo toho míň, ale mělo daleko větší vůli. A úplně stejně dneska velmi levně by šlo Rusko porazit pravděpodobně méně než 1% HDP Evropy by bohatě stačilo na uzbrojení Ruska. Dokonce analytici poblánských státu říkají, že se bavíme o nějakých zlomcích 1%. Ani by se to nepoznali. Ale chybí ta vůle.